Vážení přátelé, dovolte mi, abych vás pozdravil společně s mým kamarádem a přítelem panem profesorem Thomasem Verny, který přiletěl z Kanady na knobložku. A já ho požádám, Thomase, aby vám řekl něco na závěr jeho pobytu v Čechách a možná i jeho poselství. Hello and thank you so much for listening to me and for coming to my lectures here in Czechia and Slovakia. And I just want to tell you that the book is a very easy read. You will have no trouble understanding it because it is all about love and respect for the unborn and newborn child. And if you can just keep that in mind, then you're going to have healthier and much more loving children. Thank you. Děkuji vám, přátelé, za pozornost a někdy opět na knobožce. Naschledanou.